Eccole, c'erano. Io. C'è schifo schifo. Ah, sì. Ah, sì, no, pure. Opening. Kupování mi dá v shopu. Jo. Čau. Jo, já jsem tady s Honzou. Čau. Já jsem právě dojedou. Teď jo, pojď. Kamu. A ty to šestka, ne? Jestli dostanu sendy, tak se jdu zabít. Prosím, ať mi něco padne. Můžeš tam mít čest. Dělej! Kouši. Ty kr. Ne! Pěstra! Chili. Primo. Čistý. Barley. A pojď legenda. Brod. Takový ocenění 8 diamant. 64 už máš, jo. Lidi, teď já si jdu otevřít. Kašlu na to, jdu si otevřít ty malý. Všechny, jo. Jo. Okay. A teď by ti padla ta. Něco, aby mi něco padlo. O, oh, bonus. Tři gemy. Piu, piu, piu. O, zase další tři gemy. Dám ryču, já jsem ho chcípat, nebo jo. Jestli mi nic nepadne, tak mám totální šanci, že mi něco padne. Kurně, jakou šanci mám na, teďka na... Na... Legendární 0,1. Na nejvíc mám na super... Na mytiky roce... No, no, ty nemáš všechny. Na rare brawler. Na rare nemáš žádný. Mám. Ty nemáš všechny rare? Ne, já ještě nemám poka. Pojď. On se teďka nikam odchází, vůbec nevím kam. Ona je jinak menší. Oh, jej, pět. Konečně. Tak co, padlo ti něco? Oh, tak vlady, ty jsou dobrý. Riko. Jej. Riko, ale to jsem ještě nikdy neměla. Yes, Riko. Ale víte, co jsem si představovala, že to je Sandy. Brum. Ale fakt, já myslím, že to je Sandy. Fak? Co? What the fuck? Tak to se super zapamátalo, ne? What the fuck? Cože? Ale tohle to není na cheaty. To není na cheaty. Kámo. A teď na Sandy ptám, pojď. Kam, ale... A teď. What the fuck? To jak jakože? To jakože jak? Čím je to? What the fuck? Dej kamo. Si to. A potom zkus to Rika. Kamo. Ale jaký je tam rozdíl? Hodně velký, co? Kámo, jak jsem mohla dostat dva brawlery? Tak teďka mám sakra nulovou šanci na to, aby mi něco padlo. Lidi, já vám přečtu moje, jo. Počkejte, já jdu do shopu. A je, to beru. Ty krásu. Je to nám tady... Oh my god, you.